No. A já vidím, že vypadá jako tuleň. Tuleň myslíš, že to je? To je bobr. Jo, ale mně připadá jako tuleň. Tak se pojď na toho tuleně. Hele. Budu ať si ten telefon nepadne z rozjetky. Dobrý nápad. No a on tam sedí na ledovci, na kře. A vůbec to nele... Vypadá mi jako ježek. Jako ježek, jo? No, vypadá tak. Ne, to je mladý bobr. Víš, jak má placatý ocas? No, vidím. Já jsem minule viděl jednoho a ten byl takhle vysoký normálně. No, štětinama na zádech jakýhle, tak ten běžel, tak byl takovýhle. Hele, už plave pryč. Já jsem původem z Chorvatska, u nás to dole není. Ona řekla, samozřejmě, protože to jsou pro nás kluci. Vidíš ho tam. Vidíš ho, jak plave v řece. Tamhle, dole, hele, u toho klacku, jak to má, vidíš, má okousaný klacek tam. No, hele, jak se jede sebrat. Šup, a je pod vodou. No. Takže mu není zima, viď? To teď odvádí, jo. To je jak zoologická. To je dobrý, no.